Nazdárek všichni, tady Patragon, vítám vás u 23. dílu ze hry Attila za Slovany. V minulém díle to Attila nevydržel a ta vidina delšího míru mu trhala vlasy a raději nám vyhlásil válku a my jsme ho už dvakrát porazili. Doufám, že i v dnešním díle se zrodí a my ho znovu porazíme. Začínáme tady bránit svoje hranice, svoje domoviny, aby jsme o nic nepřišli. Pokud o něco přijdeme, tak si to během pár kol vezmeme zpátky a teď budeme hlídat tady ty menší polomrtvé armády a snad nám tady nevyvedou něco, co by se nám nelíbilo. Pokud bude nějaká možnost, tak si znovu naverbujeme další armádu, uvidíme, jak nám to půjde. Jinak máme 46 831 za kolo a když se podíváte na naší pokladnici, tak si můžeme dovolit úplně všechno. Dále, co se odehrálo, tak jsme si museli dát dočasný mír s Afrikou, což mě na jednu stranu štve, jelikož se nemůžeme posouvat dále, ale s tím mírem souhlasili, takže snad to zvládneme. Tady se nám to teda začne bouřit, což je průser. My tady nemáme žádnou armádu, se kterou bychom to tam ubránili. Takže tam budeme muset brzo někoho poslat. Jinak tento díl točím po delší pauze. Můžou za to Dánové, jelikož jsem se věnoval jenom Dánům. Chtěl jsem to dotočit a po hodně dlouho se mi to povedlo. A teď se můžu zase věnovat Slovanům. A doufám, že jsem vás potěšil. Jinak máme tady možnost. Neříkám, že možnost, ale od jednoho Petr Samec, ten si žádá pojmenovat jednu armádu a přejmenovat i jedno město. Pokud budete mít další nápady, není problém, že si klidně přejmenujete města. Pokud chcete mít nějakou tu vzpomínku, že někde jste napsaný nebo chcete si podle sebe prostě přejmenovat nějaké město, není problém, napište mi to pod video, já to do dalšího dílu udělám, i napravím, ale udělám a udělám to opravdu s radostí, takže není problém. Takže Petr Samec chce přejmenovat jednu armádu. Já bych to viděl tady u lamači stromů, doufám, že to někdo neměl, pokud ano, vrátím to. Ale já myslím, že zrovna ty lamači stromů nikdo neměl. Takže už to nebudou lamači stromů, ale budou to synové harpie. Výborný název, takže za tohleto ti děkuju. Pokud budeš mít další nápady, neváhej a napiš mi. Pak si chceš přejmenovat město. Už se to nebude jmenovat Konstantinopolis. Ale Valýrie, nádherný název. Tak, Valýrie, nádhera. To se ti povedlo. Tak, já to tady nebudu zdržovat. Musím se zase do té hry po delší době ponořit, soustředit se na to pořádně. Já hlavně, jak zmiňuji pořád, doufám, že jste se na tento díl těšili a že hodně z vás potěším. Podíváme se nejdříve na úkoly, které musíme splnit. Už to nechci dobít celé jako u Dánu. Zabralo mi to spoustu času a máme před sebou ještě hromadu sérií, takže se podíváme, co tady musíme udělat. Tak, kapitola odplata. Tady jsme to splnili. Museli jsme skanzu získat. Tohle to jsme také splnili. Všech 5 P. Udrž si 60 jednotek. Celkem nyní 216. To je docela rozdíl. Slovanské bohatství. Také jsme splnili. Jo. Tohle potřebujeme zabrat. Jasně. To bude ale trošičku těžký oříšek, to bych jim jedině musel vyhlásit válku potom, což není problém, oni mají asi jenom jednu, max dvě menší armády.
To, až si vypořádáme s Atilou, můžeme to hned udělat. A přežijí do tohoto data jaro 445. Tak to se nemusíme nějak bát, to se určitě dožijeme. Teď máme 435. Tak, podmínky vítězství, menší vítězství. Postav jednu budovu tohoto typu, vlčí totem. Svarogova měsíční svatyně. To musíme teda v kulturním vítězství. Ve vojenském musíme mít Svarogovu ohnivou svatyni. Kulturní vítězství, chrám třpitivých vlků. A božské vojenské vítězství, chrám planoucích vlků. To si myslím, že všechno zvládneme. Jo, tady to je zrovna. Jo, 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 jo. Dobrá, takže na to se potom teda na všechno zaměříme, ať to máme. A my jdeme na věc. Tady jsem koukal, že už máme jednu takovouhle armádu. Nevím, jestli bych ji neměl sundat. Ale my na ní nedosáhneme, takže zatím bych to viděl, že to uděláme takto. Dám ti tady postavení přepadový. Tyhle ty armády tady zatím budou vyčkávat. Takže to necháme takto. Tebe bych měl sundat. A tuhle armádu jsme taky měli nějak vyřešit. Nemůžeme se s tebou nějak stáhnout. Viděl bych to, že se stáhneme sem pro jistotu. Tohle město nám můžou obléhat podle mě, takže tam bychom se s naším králem Miroslavem měli dostat. My se podíváme na naše provincie. Tady to zkusím uškodit z más vojsko, 55%. Příhodný neúspěch, no to je hodně příhodný neúspěch. S tebou se posuneme sem. Podíváme se, kde všude máme agenty, jasně. Tady ty necháme bejt, pokud tam budou stát, tak nás vůbec neohrožují. A zbytečně nebudu zabíjet, aby náhodou se nezrodila ještě silnější armáda. Úspěch. Tak, tebe jsme použili. Tebe jsme tady taky použili. Zora, zora, zora. Kam my tě šoupneme? Viděl bych to, že tě na chviličku dám sem. Nasadím tě a hned jsme tam plus 5. Duša, duša, tady jsme... No, tady to je špatný. Tam tě ještě tak pošleme v dalším kole. A to je všechno, co jsme chtěli. Jdeme se podívat na naše krásné provincie. Takže v Dalmácii nemáme nic. Dardanie. No. To je asi zbytečný. To je hodně zbytečný, jsme tam bez jídla. Tady my si uděláme venécké kozí chlívky. Romulo. Nebo Romulu. Rozšíříme. Ve Frýsi budeme chtít dát lovecké chaty. Víc nemá smysl. V Germánii nemůžeme nic. Tady v germánské Sarmatii ale něco můžeme udělat. Jak jsme na tom s jídlem? 20. Jenom 20. Tady potom chceme udělat tu jednu budovu. Takže tady uděláme teda jídlo, ať tam máme. Víc uděláme potom, možná tuhle budovu zbouráme. Já si chci podívat na to, co přesně musíme udělat. Já vím, že jsme museli vlastnit nějaký dřevo. Tady rozhodně nic nechceme zatím. Už se můžeme pojat takhle, že jo? Moment. Div světa. My tady potřebujeme udělat vlčí totem. Získej přístup ke zdroji dřeva. Získej přístup ke zdroji železné rudy. Tvé státní náboženství musí mít alespoň 70% vyznavačů. My máme 75. Tak teď mě zajímá, co bude. Já se chci podívat, jak to tady máme. To je mramor, jasně. My nemáme železnou rudu? Máme, ne? Železo.
A dřevo máme taky. Jestli teda koukám dobře. Což znamená, že nám by tady stačilo. Tohle ale zase když zbourám, tak se nám to sníží. Já zkusím tohle zbourat. Možná dělám chybu, pak to ještě tak znovu postavíme. Já mě to jenom tak zajímá. Tak zajímá, co potřebujeme udělat. Tady není nic, co potřebujeme zatím. Můžete mi vysvětlit, proč jsem tohle to nikdy nedělal? Až teď? To teda není moc. No, tohle to rozhodně nechcem. Dobře, hercíny je. Tady si dáme jídlo, dáme si tam jídlo. Ligurie, tam je to dost špatný, proč? Minus 56 jídla, takže musíme udělat jídlo. Náboženství 34. Ale my nemáme to jídlo, to je ten problém. Makedonie, tam jsme minus 8. A minus 50 jídla, takže tady z toho uděláme rybářské molo. Nevím, proč všude máme obchodní přístaviště. Po té delší době zase, jak vidím ty chyby, co tam mám, tak je to katastrofa. Tady jsme minus 7 jídla, to znamená, že my tady uděláme pastviny. Tady to zvedneme taky. Tady taky. Co tady chceme udělat? Řemeslníci nic, náboženství. Co bychom tady měli udělat? Co tam je tak špatně? 34 minus jídla. Neštovice, jasně, takže ta hygiena taky tady není žádná sláva. No, já bych to tady viděl na jídlo. Ve skanze bych to viděl tady na příkopy. Ta hygiena je základ. Tady jsme v plusu. Přistěhovalci tam máme plus 3%, ale jídla jenom 12, takže nebudeme nic dělat. V raveně. Co jsme chtěli dělat v raveně? To nikdo neví. Otázka je, co v této provincii chceme dělat. Jelikož armády máme. A tady je špatná jenom tak hygiena. Jídla tam máme úplně hafec. Zkusíme tam udělat střed městečka. A co kdyby jsme sem šoupli tu državu? I když... Co máme tady v té provincii? Tady nemáme nic tak důležitého, co bych potřeboval. Zatím to necháme být. Za Karpatsku uděláme kanály. Jak jsme na tom zde? Přistěhovalci, musíme to udělat. Takže dáme hospodu. V Bitýny taky se nám to tady zbouřilo. Jídlo minus 18, takže uděláme tady rybářské molo. Tady jsme plus 7, ale dáme přístaviště rybářské, ve Velkém Řecku dáme jídlo. Přistěhovalci 6% a jídlo tam nemáme, takže to je všechno. Dobrá, takže největší problémy máme teď s jídlem a hlavně s těma armádama, co se nám tady potulují a dělají nám tam nájezdy. Co se týká diplomacie, tady teď nemáme vůbec nic, takže my se pošoupneme do prvního kola a jdeme se ponořit do této krásy za Slovany. Možná jsem byl trošičku ze začátku vykulený, co se zase děje, takže za to mě omluvte, ale opravdu jsem to teď dlouho nehrál, věnoval jsem se jenom Dánům, a občas Izabele, ty se věnovat musíme, takže jsem to jinak nedával, ale teď už je na čase. Hele, tady seš. Tak pojď, hele. Těším se na tebe. Jo, ty mi lezeš. Jo. Dobrá. Takže máme poblíž Attilu, to znamená, že my hned do něj půjdeme. Pokusíme se tam přizvat další armádu.
No uvidíme, uvidíme, ale zrodil se pěkně. Tak, v Africe máme teda spouru. S tím já teď nic neudělám. Vojenské obklíčení z přirozených příčin 51 let. Hrozí spoura ve Velkém Řecku. Hele, a na tohleto já se ti tam vrhnu hned. To jako se připrav. Nemůžeme to zrychlit? Já myslím, že můžeme. Tak pojď, kamaráde. No, no. Tohle je průser, já tě nemám jak sundat teď. No já to zkusím, zkusím to, zkusím to. Moment, moment, moment. Dosáhnu na tebe, přizvu si tam takhle kolegu. Výborně, dáme agresivní. Kolik jsme měli ztrát? Tři jednotky nám padly, my si dáme tady přijmout válečníky. Nazdar. Prosím, zkus ho tady zmást, 55%. Úspěch. Vrať se zpátky do města. Teď musíme tady hlídat ty armády. Tohleto město teda jako bych ti nerad dal. Nemáme možnost, prosím, naverbovat. Můžeme, super. Že bych tam dal Ludovita. Rychlost výzkum, celá frakce, dám tam Jasena. Dám tam naverboval pár takhle těch žoldáků. Nevím, jestli nám to teda bude k něčemu dobrý. Ale musím to udělat. Tak, to bychom měli. Štve mě, že nemůžu hejbat s touhle armádou. Ale posádka tam je nulová, proto tam někdo být musí. Ale s tebou bych se mohl posunout. Otázka je kam. Kam ty by si mohl jít? Já s tebou půjdu sem. A vás bych nejradši jako rozdrtil. O tom žádná. Zkus se tam zatím vylevelovat. Úspěch, výtečně. Hned máš další level, mám radost. Dám ti tady schromáždit informace, ani ne. Uplacení. Zničit zásoby bych potřeboval. Super. Tak. Takže to se nám povedlo tak trošku ochránit. Ty seš tam nasazená, co uděláme s tady těma armádama. No, já tě přemístím. Přemístím někam sem. Tam bych potřeboval, dostaneš se tam, dostaneš. Potřeboval bych tam přizval ještě tuhle armádu. Já vím, že to je chyba, ale aspoň nám tady nebude dělat bordel. Ne, tam ještě není, tam ještě není. Potřebuji tě tam nějak dostat. Jak tě tam můžu šoupnout? Co takhle? Ty jsi chytrej, ty jsi chytrej. To je špatný, tohleto, to je špatný. No, nechám to takhle, doufám, že mi teda nezničíš Novou Bratislavu, to bys mi teda dost nakrknul. Tak, my tady nic nevymyslíme. Já to budu muset posunout dál. Rychlost výzkumu pro občany není problém. Tak, tohle dáme zbourat a uvidíme. Dobrá, takže my to rychle přemístíme. Co s tady tou armádou? Můžeme se pošoupnout. Porazíš tuhle tu... No, to neporazíš. Ale přemístí se zatím sem.
A dáme další kolo. Vítězslav, Vítězslav, ty jsi guvernér, dám ti tady hlídku. Jdeme dál. S tím Attilou to prostě bude teď zdržovačka. Musíme ho nějak porazit, co nejrychlejc. Já jsem si tam nepřečet nějaký ty události. Já už bych potřeboval ten zlomený luk nebo něco. Už jsme ho porazili, dá se říct, třikrát. A já doufám, že když teď to uděláme po čtvrtý, tak to vyjde. Začnou slábnout. Neříkej mi, že útočíš. Jo, vy se přesouváte takto. Stahujete se dolů, což je pro nás dobrý, ale my musíme ty armády nějak taky dostat dolů. Jestli mi tam začne plenit ty města, tak mě hodně naštve. Co plenit? Kdyby to aspoň plenil, ale on to zničí, prostě srovná to se zemí. Rozhodně ti nebudu dávat 7000. Já vím, že to máme a mohl bych to udělat, ale já ty peníze teď potřebuji rvát do něčeho jiného. Vzpoura, jasně, urozený potomek Soběna. Dobře, dobře, dobře. Něvoslav. Vývoj máme hotovej. Jdeme se teda podívat. Jo, tady se nám dělá tohle, to je super, za 10 000 to máme. A pak tady dáme tedy tu královskou radu. Přístup ke zdroji dřeva. Tvé státní náboženství musí mít alespoň 70% vyznavačů. Získej přístup ke zdroji dřeva, no, tak to snad máme, ne? A co je tohle? Tady dřevo máme. A železnou rudu bychom taky měli mít, ne? Minus teda, jo, cena údržby, minus 1000, aha. No dobrá, no tak si to tady necháme otevřený a budeme na to koukat. Pokud byste teda věděli, co mi chybí. Jo, tohle, tavící pec na železo, tady to udělám. Tak. Co uděláme s tady těma armádama? Ty mi tady zase může zničit tyhle ty další města. Dokáže se pak vrátit zpátky? Ale tohle musíme dát pryč, jinak nám to tady bude dělat problém. Tak, to bychom měli. Přišli jsme o jednu jednotku. Tak tě nechám tady zatím v tom městě. Můžeš tam něco verbovat? Můžeš. Takže já ti tam dám jízdu rovnou. Tak. Zkus tady uškodit zase, zmást. Neúspěch. 20%, no tak to nemá ani jako smysl zkoušet. Kam šla tahle armáda? Takže my se přemístíme sem. Tak. Ale tuhle armádu bych docela rád dorazil. On zase uteče samozřejmě. To je potvorák. To je potvorák. Ty běž do města. Vnitře naštěstí nějaký ty posily jsou, takže by to měla být vyhračka. Tak, ty zůstaň teda ve městě. My se přemístíme někam. No i když já bych nemusel, ale stáhni se tady. Nebo půjdeme s tebou sem dolů.
Tam půjdu s Miroslavem. Kam oni se dostanou? K tomu městu se klidně dostanou, takže zatím... Zatím pojď sem. A ty tady prosím teda... Verbuj. Nebo je tady... Žoldáky už nemůžeme. Dobrá. Mě potřeba jízdu udělat. Tohle to mi je úplně k ničemu. 73%. Drtivá prohra. Tak to je super. V Raveně bychom měli rozšířit město. Přistěhovalci tam jsou, takže dáme tam hospodu. Spíš ale co vymyslíme tady? To bude horší. Tohle to nám klidně může porazit už teď. A my už nemůžeme nikoho verbovat. To je... Víte kde. Přemístí se sem. Tak, my si dáme další kolo. Pak se podíváme na všechno možný. Za takovýhle díle se teda omlouvám, jako vím, že to není záživný, ale já teď prostě nic nevyřeším. Já musím hlídat, čekat na Attilu a pak, až ho zabijeme, tak to zase rozjedeme, o to se nebojte. Já si myslím, že ještě pár věcí, co tady uděláme, nebo co musíme udělat, je dost. A pak zase začneme nějak bojovat. Ale teď se musíme zbavit toho Attily. S tou sasánskou říší bych chtěl časem mír. S nima už bojovat teda opravdu nechci. Ne, že bych vám to nechtěl dopřát, ale... Aj. To najednou si takhle utek, viď? Mně sem nahrneš tři armády, ale tady je zase. Jo. Oh, bože. No, tak tohle bude pěkný. My se musíme se stáhnout trošku nahoru. No. Já se na to napiju. A držte mi palce. Tahle armáda si mi to tam začne mlátit. Tohle nevím, jestli dáme. Prozkoumáme terén, jak to vypadá. Kdyby to město nějak vypadalo aspoň, tak by to šlo, ale tohle to je na prd. To je na prd. Zkusíme to. No zas tak jako silná armáda to není, jako mají tam jízdu. Když bych se tam dobře zasek, tak bych to mohl dát. Největší problém prostě budou onagerové. Nebo katapult. Jak chcete tomu říkat. Šípomet tam je. Bude to zajímavý, kdybych tady měl dvě jízdy, tak končí, ani bych se nemusel tolik bát. Ale Patragon nikdy nemá takový štěstí, že by tam byla jenom ta jízda, nebo... Kdyby to prostě to byla jenom takhle ta armáda, bez tady těch katapultů, ne, prostě tam musí být všechno to, co nechceme. Tak, flotila. Ty buď tady. Tady se mi vylodíš. Tak. Tak to. No, uděláme to takhle, aby po nás nepálili. To si myslím, že je dobrý nápad. Tudy nemůžou, takže bych to viděl, že to dáme nějak takto. Takto. A takhle. Uvidíme, jestli nám to klapne.
Tak dělej, dělej. Tak co předvedete? Kam začnete pálit? Nejspíš začnete pálit sem. Což by vám vít nemuselo. Ty kráso. Najednou se trefí, tyjo, to jsem teda nečekal, takový bomby. Wow. No. Hezký. Kam pálíte teď? Ty krása. Blíž k baráku. Blíž. Podívejte se, jak to trefujou, ne? Najednou. Tak jdeme. Přemístíme se trošku dozadu. Já bych potřeboval, abyste pálili tamhle na tu druhou stranu. Krásu, jak se trefují takovou mušku, tu jsme nikdy neměli. Můžete pálit, můžete, super, kolik tam je? Tak dělej, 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 dělej. Palte, palte, palte. Pryč, pryč. A vy do boje. No, tak tohle to je v pytli. Blbý střely, tyjo. Fakt. Najednou se trefí. Kdybych to měl já, tak netrefí ani ten barák, ale jak to mají oni, to jo. To je všechno. Nepřátelský generál je mrtev. Aspoň že tak. No, zatím ne, zatím v klidu. Zatím žádný blbosti. Kupředu. Kupředu, tamhle začněte pálit. Výborně. Výborně, výborně, vypadá to skvěle. Co tady ta strana? Dobrý, dobrý, dobrý. Můžete běžet trošku rychlejc? No, tak běž, ale... Palte, palte, palte. Vypadá to dobře, hodně dobře to vypadá. Jestli tady to neprolomněj a my to udržíme, tak máme šanci. Zničil barikádu, kde? Děláte tam nějaký ztráty vůbec? Ono to je jaký těžký asi trefit někoho, ale když to děláte od malička, tak by to mělo vypadat trošku lépe, ne? Předu. Tak tady naše kopí utrpělo velký ztráty. No pojď, pojď.
Upředu. Výborně. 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 A já už to zrychlím, to už bychom snad měli dát. Tohle je pryč, to se mi teda nelíbí. Super, dorazit. Výtečně. Jo, je to tam. Pakže to nejde. Měli jsme 718 ztrát, oni měli 651. Pro nás bylo to nejhlavnější, že jsme zabili generála. Pokud by generál žil, tak to nejspíš nedáme. Ta jejich morálka by se určitě nesnížila. Super. Bitva trvala 6 minut. A my se teď půjdeme zase věnovat našemu Attilovi. Doufám, že ho teď porazíme a něco nám tam naskočí. To není možný. Já nevím teda, kolikrát jsem ho u Dánu musel zabít. Já jsem na něj teda používal hodně agenty. Ale my ho budeme chtít rozdrtit armádou. A my tam nemáme žádného dobrýho agenta nebo kněžku. Tak, tohle jsme zvládli. Dáme rozhodně přijmout válečníky. Tohle to samý, no. To je úplně to samý. To vypadá to samý? Nebo trošku lépe? To je to samý. Když bych to zkusil, zkusíme ještě tohle. Nechce se mi to město pouštět. A tam mají hlavně jízdu, když bych to tam dobře zazdil, má jenom jednu pěchotu, jedny střelce, to by mohlo vyjít. Škoda, že ta flotila je poničená. Kdyby byla v plné síle, tak je dáme, bez problému. Tak, kudy vedete? Tudy, jasně. Jak nečekané, jak nečekané. To je docela problém, jako. Jedině, že bychom se stáhli do města. Může zase jít všude, že jo? Může jít tudy, tudy, tudy. Zase z milion stran. Nejdřív se teda podíváme na tu flotilu. Tak. Tak. Tady nám jít nemůže. Ale nejhorší je, že to je úplně z druhé strany. Proč to vymysleli takhle blbě? Tohle taky vlastně z té druhé strany, no. Tak to nevymyslíme. No, my můžeme dát jedno tady. Tyhle ty střelce můžeme dát sem. A generála dáme tady, ale dáme ho za ten baráček. Prozatím. Tak. Prosím vylodit se. Začít pálit. Pokud to půjde. Tak, ale dělej. Nádhera. Teď se podíváme, jo, jestli něco trefí. No, jeden jste sundali. Tak, dělej, dělej. A on půjde zase jinudy. A dělej.
A dělej. Tak vás tady už mám, tak pojďte, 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 pojďte. Super. Pál, prosím. Ještě máte hodně střel, hele, co kdyby si pálil sem. Výborně. Super. Běž sem. Asi nebudeme mít u toho tak dobrou povídačku, jak bych chtěl, ale... No, jenže ty budeš pálit do svých, že jo? No, to je právě to, co jsem nechtěl. Přátelský generál je mrtev, výborně. Palte tam oba. I kdyby naši hořeli, tak to obětujem. Výborně. Výborně. A vyběžte sem pomoct. Tak pal, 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 pal. To kam se vystřelil? To nebylo bylo naštěstí dobrý, klidu. Ajajajajaj. Ajajaj. Super. Už to vypadá docela, docela slibně. Jo, to bychom měli zvládnout. Úplně bez problémů. Tak, pál sem, ať to doděláme. Poslední vzdor nepotřebujeme zrovna. Tak, palte, palte, výborně. To bychom měli. Já to zrychlím. Vemte si, že kdyby Patragon si tolik nevěřil a dal to automaticky, tak jsme zbytečně... Tak jsme zbytečně přišli o dvě města, což by byla neskutečná chyba. No, vidíte to. Ukončí bitvu, těsné vítězství, to mě teda moc netrápí. Bitva trvala 4 minuty, ztráty 257, oni měli 428 a obě dvě města jsme udrželi. Nevím na jak dlouho, ale nejhlavnější je, jsme to udrželi zatím. Super, dáme přijmout válečníky. Jo, nepřítel byl zabit. Zabit, hrozí spoura, Ligurie, proč jako? Na tebe jsem zapomněl. Tebe tam nasadím potom, ale to už nám je k prdu docela. Jedině takhle, že bychom to udělali. To nám zatím tolik nevadí. Dáme si tady udírnu. Tak, co my tady chceme udělat? Dřevorobecký tábor. To by nemuselo být špatný. Jasně. Chrám třpitivých vlků. To si tam zatím uděláme. Ty seš tady. Těžká jízda a lehká, no. To musíme dvě armády na to použít. Totem nám je stále k prdu. To jestli víte, tak mi prosím poraďte, já to nechápu. Získej přístup ke zdroji dřeva. Tohle to je snad dřevo, ne? Pokud chápu dobře. To je jedna věc. Pak musíme mít ke zdroji železné rudy. To ještě teda nemáme. Nebo je na to přímo úplně, že by to bylo úplně co jiného. Mramor, no to nechceme zrovna. Mramor zase. Kde je ta cihlička? Nevidím. Tady a tady. Tak to nechápu. To teda fakt nechápu. Jo, to by dáme tady zase nějaký zkušenosti.
Ale počkej, počkej, počkej. Jdeme se podívat za tebou, kamaráde. Pojď. A pojď. On určitě uteče zase, ne? No, jasně. Počkáme tady. Tady ty čtyři armády teda se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. 76%, to by ti mohlo jít. Úspěch. Máš další zkušenosti, dáme ti tady zmást. A zmást vojsko. Hele, tebe bych mohl sundat, ale. Tady dáme vylepšit. To, tady by si měl problémy to potom vzít. Takže zatím tady se nemusíme toho tolik bát. Tady ty armády nás tam budou prostě otravovat hrozně moc dlouho. Nevadí, nevadí, nevadí. Tady dáme venecké stádo kos. Tady bychom mohli sundat tuhle armádu. Ale tady je další nahoře. Takže se přemístí sem nahoru. Tady teoreticky bychom to měli ubránit. A tahle armáda se mi tady nelíbí. Tak. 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 Říkej mi, že tam zase nedošáhneš. Máme rovnováhu. Nic nám nepadlo, super. Tím pádem ty budeš chtít jít tady nahoru. A s tebou tady do města, super. Takže to bychom tady měli. Ona se nám tam zrodí samozřejmě další armáda, s tím my počítáme. Tohleto my si dáme teda opravit. Tady my si to dáme taky opravit. Tady dáme jídlo. S tebou se přemístím tady do toho druhého města. Tady si dáme opevněné městečko. Tady si dáme velké město. Asi přijdeme o dosídla, ale s tím nic neuděláme. Tady nás víc nezajímá. Tady my si dáme velký solivár. Víc nemůžeme, tady my si dáme vinohrad nebo ovocný sad. Já bych to viděl na vinohrad. Víc nepotřebujeme. A my si dáme asi další kolo. Jestli na to náhodou... Jo, tady je rovnou ten chrám planoucích vlků. Teď se budeme věnovat jenom civilní technologii. Jo, jo, dobrá. Jdeme dál. Budeme chtít pronásledovat Attilu, ať ho ještě v dnešním díle jednou zabijem. Tak snad nám to vyjde. Rozhodně se s váma nepřidám do války proti Africe, to po mně nechtějte, já mám teď svých starostí dost. No tohleto jsem teda zrovna nechtěl. Já vím, že bych je porazil, ale to by zase znamenalo, že by se narodili noví, to já radši odmítnu útok. Já vím, že teď jsem teda je naštval, že přišli o armádu, ale je zbytečný ty armády porážet, když se zrodí ještě mohutnější, lepší. Ty seš parchant.
Kdyby tam bylo aspoň nějaký město nebo něco. No, to by teoreticky šlo. Nám teda hodně udělá ztráta i ten velký Onager. Mají miliardu střelců, ale my si to zkusíme odbojovat. Takže dneska máme teda obranu pernou. Ale obrana je nejhlavnější. Nebo nejdůležitější. A tohle to, jestli bychom zvládli, tak je to super. Máme tam i dostřelců. Jo, my si vylezeme samozřejmě sem nahoru, jako mi je úplně jedno, co oni tady budou vymýšlet. Takže, co tady máme? Tam je Onager, to je špatný. Tady my si dáme barikádu. Tak. Tady nic není. Tak. A tak. Vás teda budu chtít dostat sem nahoru. Akorát ten Onager, ten nám tady bude teda dělat docela masakr, si myslím. No. Uvidíme. Pálíte už? Podle mě tam nemůžete tolik dostřelit, ne? Kam to míříš? Kam jsi vypálil? Já nevidím. Ty jsi parchant. Ty jsi parchant. Ty jsi teda docela vychcanej. Uvidíme, jak dlouho vydržíme. Ajajaj, oni nám to zničí i takhle, jo. Tak tohle to ti nevíde. Posuneme se. Takže střelci, požadu od vás, abyste pálili velice kvalitně. Dejte si záležet. Pal prosím tě tamhle. A ty taky střílej. Ježiš, to nás to tady odstřeluje všechno. Takže lehká pěchota je úplně mimo. Hele, jednou tam vypalte. Jednou prosím vypálit. No. Tak dáváte si záležet nebo co? Podívejte se, teď mají ruce nahoře. Ty vole, to si děláš srandu, vypalne. No, se nebudu rozčilovat. No, já se nebudu rozčilovat. Můžete mi prosím vás říct. Ty krás. No, to je docela přehlídka slušná. Pál do generála, jo? To je masakr. Ty kráso. Kdyby neměli tolik střelců, tak je rozsekám, ani nevidí jak. Tohle to zrovna nepotřebuju. Tak už zdrhni, ne, nejlehčí jízdní lučišníci, a držej se jak. No, generál ten padne. Můžeš pálit tamhle? Ale on si sejme svoje. Ha. Ty vole, nechte mi ty střelce, ne? Ježiš, já tam vždycky tak blbě kliknu.
Můžeš pálit. Díky. Tak, tohle zvládneme. Pál, prosím tě. Pál, prosím tě. To je škoda, že tam nemůžou něco strčit. Takovýhle lojzíci, podívejte se na ně a oni nejsou schopni tam do nich dvakrát máchnout. Tak, generál by měl umřít, ne? Pál. A pál. A nebo sundej tuhle jízdu. Střelivo máme, jako toho se bát nemusíme. To nám jen tak nedojde, ale... Můžete vypálit. Nepřátelský generál je mrtev, no to my víme. No, tak nic. Jak to uděláme? Tady jsou hromada střelců, tam prostě se mít nechce. Dobře. No. Super. Tak pal sem, prosím tě, jo. Kdyby se nám povedlo tuhle tu stranu vyčistit, tak je potom dáme na tu druhou stranu. Tady to vykácíme, ani nebudu vědět jak. Tak prosím, i ta věž nám docela pomáhá. Poprosil bych lépe pálit. Hele, pál jsem na tu druhou stranu. Takže tohle strana je úplně bez problémů. Koukám, že už nemají střelivo, takže jsme vydrželi, protrpěli si to nejhorší a teď je to za náma. A teď jim vracíme my úder. Dělej. Ty o čím pálíš? Lidi tady jdou úplně na smilování. Sejměte mě. Tam křičej u toho. Sejmi mě. Můžete se trefit. Nebo ty nevidíš přes to, jsi vysoký. No. No. Ty vole. Se omlouvám za to, ale to je. To je neskutečný, to je neskutečný. Tak, tohle zvládneme. Tak pojď, tak pojď. Nazdar. Výborně. Takže pojď sem. A pojď sem. No i když, počkej tady. No. No. Pojď sem. Pojď sem. Nádhera, hezky do nich pálíš. Tak to má být. Ty pal sem. Taky ti tady stojí a ještě jim tady říká, pojď, necháme se zastřelit. Pro Attilu všechno. Nikomu se, hele, tady tomu se chce do první linie, tak pojď. Hlava dole. No když se podíváte, tak ty naši střelci, to je teda katastrofa. Jak tohle to netrefí, když se jim tady postaví přímo, tady ten furt chodí do první linie, ten chce taky sejmout. Teď se to od nich odráží, viděli jste to? Ten má v rameni dva šípy a je v pohodě. Dobře, nebudu se rozčilovat. Bitva se vyvíjí náš prospěch, no tak to víme všichni. Tady to nám zdrhlo. Tak
No hele, běž tamhle na ten onager. Ty pojď sem. Taky tam běž. Tohle snad zvládneme už. Já to zrychlím, protože už tady teď není jako o čem diskutovat. Palte. A palte, prosím. No, vítězství. Super, hrdinské vítězství. Téměř 10 minut, takže 10 minut utrpení. Onager 101 kilů. Naši střelci tak málo. To jste nikoho nezabili, nebo? Tam umírali sami ze srandy, nebo? No, tak ta armáda už nám nic neudělá. Jo, ty mi tady jako cestuješ, to, co ty seš za Lojzu? Já to Atulu tak nesnáším. Prostě do té hry měli dát prostě třeba, já nevím, dvě bitvy a ať padne, nebo já nevím, jednu a konec, normální generál. Ne, že ho budu zabíjet tisíckrát, to jako myslel nějaký, no, radši nebudu říkat kdo. Ne, nebudu ti dávat 6000. Zase. To mě už tohle bojovat nechce, ale... Flotilu tam máme. Jsou jaký zdržovačky, pane bože. No, musíme si všichni tímhletím protrpět, no. Nedá se nic dělat. Já vím, že to můžu střihnout. To je pravda. No, zkusíme dorazit už. Naše jednotky teda utrpěly velké ztráty, ale oni mají taky dost poníčený. Tak, tentokrát je to z této strany. Tak, moment. No, půjdeme klasika tady odsaď. Dám vás takto. Takový trošky. Nám toho teda fakt moc nezbylo. Když prohrajeme, tak prohrajeme. Já to zrychlím, ať nemusíme tak dlouho čekat. Když tak přijdeme o to město. Aspoň, že se netrefuješ. No, teď se strefil trošku. Trošku dost. Utočí na našeho generála. Super, a kde je ta druhá? Kupředu. Tak dělej. Ty už tam taky vyskočte. Pál. To nevím, přijde mi o střelce, to ne. Pál.
Ještě byste byli aspoň trošku kvalitní a vypálíte nevím čím. Pál. Pál, ale... No... No, nevypadá to dobře, tady ta bitva už. Už tam máme velké ztráty. Ale košci střelci pálej falešnýma šípama, tak je to hodně složitý. Co tady? A on si ještě trefuje svoje, tak... Taky dobrý. Tak dělej. Pojď už, pojď už. Výborně. Přátelský generál je mrtev, aspoň něco. A pojď sem. Tak, já to zrychlím. A jdeme do nich. Výborně. Výborně. Tak vypadá to dobře. Uf. Jejich jízda 184 kg. Generál zabil jenom jednoho. Naši střelci ukázala zase, nebo ukázali kvalitní práci. No, už ho sejmi. Tak to nám nevyšlo. Tak, to byl nějaký poslední, co asi dneska uděláme. Moc jsme toho nepředvedli dneska, ale... Ale tohle už se mi bojovat nechce. Máme ještě tuhle rychlou jednu. A ty města nechci pouštět, je to zbytečný. Ztratit město, když to můžeme vyhrát. Kdybyste takovýhle bitvy do budoucna prostě nechtěli moc vidět, tak mi to řekněte, já to budu prostě stříhat, budu to dávat pryč a bude. Ale já doufám, že tohle to bude rychlovka. Takže ty sem. Tak. Tak to. Uděláme vlastně úplně to samý jako předtím. Tak. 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 Kupředu. Vyzrychlit a pálit sem. Trošku se schováme, ať nejsme vidět. Můžeš prosím tě dělat. Tak, hned se nám to tam povedlo sundat, to mám radost, to mám radost. Takže jdeme se připravit. Nepřítel se blíží. Palte. Co děláš? Tak. Tak. Pál. A kupředu. Kupředu, kupředu, kupředu. A pál sem.
Tak, jedna už se o ně snad postará. Ty sejmi tam toho generála. Tučí na našeho generála, jasně. A potřebujeme tamhle posilnit tu stranu. Tak, sem. Super, super. Pál. Pál. Běž tam pomoct a běž pomoct sem. Ty to zkus obejít. Zkus to taky obejít. Výborně. Já to zrychlím. Pálte tamhle. Super. Super. Jo, to by šlo. Tak dělej, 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 musíme to zrychlit. Tak, teď sejmeme krásně toho generála. A palte. Nádhera. Nádhera. Super. Tak. A tak. Palte, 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 palte. Ne, tam vždycky překliknu. Tak nějaký ztrát jim prosím udělejte. Super. Výborně, je to tam. Tak sundejte to. Běž jim pomoct a ty pojď do útoku. Já už to zrychlím. Je to tam. Chvála bohu, přesně tak. 369 ztrát jsme měli, oni 523. Na takovýhle bitvy už nejsem stavěný, už jsem zvyklý na ty větší bitvy, kde je aspoň 2000. Máme přijmout zase. Takže příštím kole to zase zkusí. Jasně, jasně. Jasně. Tam nedošáhnem. Tak to je dobrý, no. Ty jsi potvora. Běž tam. Já si myslím, že zase zbytek si uděláme v příštím díle. Že tohleto trápení už by nám stačilo po delší době. V příštím díle budeme pokračovat, pokusíme se ho sejmout. Což by nám mohlo klapnout, teď už jsme se přiblížili, budeme používat tady i agenta. Tady máme rovnou armádu, kam bychom si měli přidat nějaký šance na úspěch nepřátelského agenta. Proč ne? Dám ti tady morálku a dám ti tady šance na zpozorování, pohybový dosah. Dobrá. Já si tedy myslím, že by to mohlo stačit. Já doufám, že jak jste čekali tak dlouho, tak jste se i dočkali a jste rádi. Neříkám, že tento díl byl zase nějaký divoký nebo povedený nebo půh ví co. Teď máme prostě problémy s Attilou.
Všichni to moc dobře znáte, že s Attilou to není nic záživného, že ho tady musíte honit po mapě, abyste ho zabili. My doufám, že příští max dalším díle to už dokážeme a budeme se moct zase vrátit do Afriky, kde to začneme mlátit, začneme splňovat úkoly, zabereme celou Itálii, možná se podíváme tady na ty naše kamarády ze Sklavenů, že bychom jim zabrali celou provincii i to jejich město a začneme plnit nějaký ty úkoly a pak dokončíme sérii. Já doufám, že teda tento díl se vám líbil a uvidíme se zase příště. Ahoj!